místě. To znamená nejhůř 10. po krátkém tanci. Podílí se na tom kanadská trenérská dvojice Marie-France Dibreyová a Patrice Lauzon společně s Romanem Agenauerem, který s nimi také pravidelně spolupracuje. Laurence Fournierová-Baudryová je vlastně také Kanaďanka. Sorensen k ní se z Kodaně přestěhoval do Montrealu a my jsme si tak říkali, že když tenhle tanec jsme sledovali s trošku přimhouřenýma očima, tak jsme měli pocit, že vidíme právě Dibreyovou s Lauzonem, jejich siluety, jejich pohyby a tedy jejich školu. To bylo opravdu velice příjemné překvapení těchto závodů, pár, od kterého bychom takový čistý, bezchybný výkon a navíc s přiměřenou dávkou emocí, bylo to spíš takové akademické pasodoble, lehce, takové právě v tom kanadském duchu, ale v tom nejlepším kanadském duchu, od tohohle páru bychom to skoro ani nečekali a ono to přišlo o to větší radost pro asi spíš hrstku dánských krasobruslarských fanoušků. No tak je to Skandinávie, tak měl jeden z největších potlesků, což se nedivím. A on je zkušený borec, ten vyměnil snad nejvíc partnerek, nevím. Taky jezdil jednu dobu s Češkou, s Heroldovou. A konečně našel, myslím, k sobě a jim to sluší. Oni se zjevově výborně hodí na právě ten španělský rytmus, takže mě nejvíc překvapili vůbec zatím z celého pole závodníků. Vůbec jsem to od nich nečekala, takový výkon. Myslím, že se dokonce dostanou do první desítky. Ano, už je to jasné. V loňském roce při svém společném debutu na mistrovství Evropy byli 18. No,
tak to bude skok skoro o 10 míst. Skoro o 10 míst a nejspíš druhý největší skok tohoto mistrovství Evropy. Ten, na ten největší, jak všichni předpokládají, na ten si ještě musíme počkat a teprve zjistíme, o kolik míst bude.